Magistra hlavního města Prahy chce letos podpořit instituce a podnikatele, aby své provozovny co nejvíce zpřístupnili pro seniory, osoby s handicapem či rodiče s dětmi. Hlavním cílem je tak odstraňování bariér ve veřejném prostoru na území celého hlavního města. My vnímáme, že je v Praze mnoho míst, která by si zasloužila bezbariérově upravit, ale bohužel na ně nedosáhneme my. Tu úpravu nemůžeme udělat my, protože nejsou v našem vlastnictví. Takže my se snažíme podpořit jejich majitele, případně provozovatele, aby takové úpravy udělali. A chceme jim k tomu finančně pomoci. Tento grant využila i Praha 8, která získala dotaci 90 tisíc korun na venkovní přístupy mateřské školy Šiškova. Tady ten grant se nám samozřejmě velice hodil, protože jsme do 4 pavilonů se nám podařilo udělat bezbariérové vchody a máme tam i jedno z parkovacích míst, které je v areálu pro pohybově postižené. Před zpracováním žádosti mohou zájemci využít i konzultace, které jsou zcela zdarma. Je velice výhodné konzultovat zamýšlený projekt i s organizacemi, které sdružují budoucí uživatele. V tomto případě především organizace pražských vozíčkářů. Součástí žádosti by měla být i jednoduchá dokumentace o zamýšleném opatření. Ta dokumentace nemusí být zpracována autorizovanou osobou. Je třeba, abychom z ní dokázali poznat, co má žadatel v úmyslu, kolik to bude stát. Zájemci, kteří chtějí využít dotaci na zpřístupnění provozoven, musí podat žádost nejpozději do 31. března tohoto roku. David Vilček, Televize Praha.